Ahoj, děti. Podíváme se na stranu 10. Je nadepsána prostorová geometrie. Prohlížím si úvodní žlutý rámeček. A co zde vidím? Vidím zde stavbu krychlí a pohled zepředu, pohled zhora a pohled zprava. Ale to mi není úplně dostatečně jasné, co to znamená, ty pohledy. Pojďme se podívat tady na tu animaci prostorová geometrie a doufat, že nám to bude vysvětleno. Tak vidím, jak postavili tu stavbu. Pohled ze předu, šipka nám ukazuje, stavba se natočila na tu stranu a já vidím pouze tu rovinu pohledu ze předu. Aha, Stavba se opět vrátila, šipka ukazuje na pohled zhora. Stavba se natočila a vidím ji pouze zhora, takže vidím pouze rovinu pohledu zhora. a teďka ještě zprava. Ano, takže se podíváme na tu stavbu, stavba se natočí pouze na ten pohled zprava a vidím pouze tu rovinu pohledu zprava. Takže tato, Jedna stavba, na ní se můžeme podívat ze třech směrů, tady ze předu, z hora a zprava a z každé strany se nám jeví malinko jinak, a to je zaznamenáno tady v té čtvercové síti vybarvenými čtverečky. Takže teď už vím, co to znamená pohled ze předu, pohled z hora a pohled zprava. A já už se těším, jak v následujících videích tohle to všechno použiju.